Kuku. Uvidíme se po mém vystoupení. Nešťukaj. Žádné podpisy, prosím. Ukaž sa, aké máš pyžamko, krásna Katuška. Ukaž to. Poď sa ukázať maminke. Také pyžamko máš? Zatancuj. Zatancuj v pyžamku. Tani, tani, tan. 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 Aká budeš veľká? Katuška, ako? Ako? Čo to tam je? A čo je toto? Čo to je? Au. Čo to je? Čo je to tam? Mačička? Ako robí mačička? Mňau. A pošli pusku. Poď papa. Papa. Nyní, dámy a pánové, přivítejte nadějného komika, skvělého baviče třetí třídy, Jasona.